Krumlov bude mít nové autobusové připojení do Prahy, společnost M-Express. Je to tak, my jsme na základě žádosti společnosti víceméně schválili pronájem parkování na autobusovém nádraží, takže někdy od května prakticky od tohoto měsíce do konce roku tady bude další spoj Praha, Tábor, Krumlov. Myslím, že jsou to dva spoje, které odjíždí, tuším, každodenně v 18.35 do Prahy. Z Prahy sem jedou v dopoledních hodinách, jsou tady někdy kolem poledního. Před několika dny tady trošku rozvířila veřejné mínění petice majitelů provozoven v Krumlově, která se týkala stánkového prodeje před jejich provozovnami. Jak to dopadlo? Pořadatelka paní Hanička Pelcová, která prakticky to už tradičně ty trhy pořádá na prvním zámeckém nádvoří, požádala město vzhledem k tomu, že zámek bude točit nějaký film a nebude moc tam zhruba asi 3 týdny fungovat a poskytnout ty prostory, tak požádala o náhradní místo, a to v Široké ulici. Samozřejmě, jakmile se to podnikatelé z Široké ulice dozvěděli, tak napsali onu petici. My opravdu musíme preferovat zájmy těch obchodníků a podnikatelů, kteří prodávají v kamenných obchodech celoročně před, dejme tomu, těmi trhy, a je logické, že samozřejmě by oni se cítí být poškozeni a byli by poškozeni, pokud by tam ten trh byl. Součástí toho nesouhlasu rady byla ale nabídka náhradního místa naproti domu dětí je parkoviště. Já to beru jako vůli mi vít aspoň z části vstříc. To místo je absolutně nevhodný, tak budu hledat další. Trhy organizuju 24 let. Tady by to byla 5. rok. Na těch trzích zásadně teda vybírám řemesla. Hlavní taková přitažlivá věc je, když ten řemeslník předvádí to svoje řemeslo. Takže by tam byl tkadlec, který předvádí tkaní na stavu, který je 100 let starý. Předvádí tam sedlář, výrobu pásků nebo různých brašniček, taštiček. Příští rokem samozřejmě bude trh pokračovat, bude na nádvoří. Ta petice byla sepsána na základě žádosti jedné paní místní podnikatelky, která si chtěla vypůjčit Širokou ulici. Vzhledem k tomu, že stánky tam být nemůžou, tak si paní Pelcová chtěla ty stánky postavit sem do Široké ulice, což nám nepřijde korektní, protože my jsme tady podnikatelé, který jsme zde od ledna až do prosince. Pokud by tady na té ulici byly ty stánky postavené, tak všichni lidi, kteří jsou, tak automaticky půjdou k těm stánkům. Pro nás je hlavní sezóna vlastně od slavností do konce toho září a tam my musíme vlastně ty peníze dovydělat na úkor těch prvních 3 měsíců. Dům dětí a mládeže v Českém Krumlově si připravil pro rodiče dětí závěrečnou besídku, aby se tak rozloučil se školním rokem. Vystoupila zde děvčata z kroužku břišních tanců a populárního zpěvu. Zajímavostí bylo i vystoupení pokročilých na kytaru, kteří svým věkem už dávno vyskočili z dětských střevíčků. Nutno všem říct, že jejich tréma rozhodně nebyla o nic menší. Kokosy na kleti. Zdeňku, představ mi vaše sdružení. Naše sdružení je to spolek, svobodný spolek Kokosy na kleti. Název vzniknul na kleti v jednou v takovým bojaří. A pak jsme se scházeli jenom na kleti, jak mi to bylo trochu líto. A rozhodl jsem se, že okolo sebe nakupím lidi a budou nějaký akce. A jedna z nich je právě tady to naše cyklo kempování. My jsme s někým, i protože jsme všichni živí,
A tím pádem nám občas někdo řekne, že tam máme hrubici, ale my víme, že to tak není. Dnešní akce je krásná, jedeme na kolečkách, ujedeme 100 kiláků, v sobotu máme turistický kolečko, tak aby ženský si nestěžovali, že někde moc honíme. V neděli se vrátíme zase tak zhruba těch 100 kiláků domů. Pro většinu chlapů v našem vašem věku je 100 kilometrů na kole spíš něco v oblasti vědecko-fantastické literatury. Jaká je věková skladba vaší party? Když to odhadnu, tak je to zhruba od 25 do 65. Kromě ježdění na kole taky běháte na kleť? Na kleti si počítáme nějaký výstupy, ale vždycky to musí být nějakou vlastní silou. To znamená běžky v zimě, kolo, běh a podobně. Vaše parta je otevřená veřejnosti? Úplně. Svobodný spolek, kdo chce, hlásí se k tomu, máme i příznivce. A vlastně si takhle vlastně všichni fandíme a na kleti nás už je takových kokosáků spousta. Přátelé, pokud se rozhodnete změnit svůj životní styl a z gaučingu se stát sportovci, máte ideální příležitost přihlásit se Zdeňkovi Přivrackému a stát se členy party Kokosí na kleti. Tropické počasí a teploty nad třicítkami vytáhly k rybníku na Horní bráně spoustu lidí. Krumlováci tak měli letos poprvé možnost pořádně si vyzkoušet koupání na nově upraveném přírodním koupališti. Neodolali jsme a v neděli jsme vyzkoušeli koupání také. Přístup do vody byl díky navezenému písku samozřejmě mnohem příjemnější než v předchozích letech a voda byla fajn teplá, takže koupání na Horníce rozhodně všem doporučujeme.